Pojď, Baťo. No, jdi, prosím tě. Já nefotím. Já nejsem fotověnické. Nahrávám. Pedáč, nahrává. Nefotím. Petku, něco nám k tomu řekni. Mám hlad. Šidry, ty jsi nějak ke konci odpadával, ne? Jo. Jak to? Nevím, mám to. Tak si do pelíšku. Já do pelíšku. Radši rakev než to. To už máme hotový, ne? No, třetinu.